My máme s Aničkou připravený, nebo takhle, my bychom chtěli, my máme právě taky tři úkoly, který jako, kterýma byste nás jako opečovali v tom tématu, že se od vás něco dovíme a tak. Ale vlastně to, my už jsme se tak tady bavili o jednotě, že možná máte třeba nějaký vlastní něco, co byste jako chtěli se tu dozvědět třeba, nebo něco vás jako, nevím, jestli vás zajímá to téma. Tak jenom jakože, když tak to, to přineste. Jsem to zvedala. Říkám to zvrtně, že jsem zvedala. My jsme měli takovou otázku, ještě tu druhou. Může to zvrtnout, teda mám to svolení, to zvrtnout. Tak jenom, když tak jako kdykoliv to, jakože to by bylo pro mě obohacující, že byste měli nějakou svůj chtění tady. No, zvrtni to. Jo, že my jsme si připravili takovou otázku, na kterou jsme si taky nezodpověděli, jo, takže jsme v tom stejně. Nejsme úplně stejně, protože jsme tu otázku vymysleli, ale aspoň jako. Nebudeme si hrát na nevěrací. My se to psychicky připravujeme poslední dvě hodiny. Ale že jsme si, jakože jsme se ptali, jak se máme, tak totiž to jako jsme si nějak řekli, teda. A že jaká je situace, kdy, jaká je situace, když se to na to já, jako to vědomí já, úplně roztříští, jako co by se nám muselo stát, nebo mě osobně, jako Matyášu, Ivaně, André, klidně i Dorotě, co by se muselo stát, aby najednou, jakože, aby se nám to já roztříštilo, nebo nějaký vědomí vlastní celistvosti. Nebo roztříštilo možná takový brutální slovo, ale třeba jenom jakože máte pocit, že se nějak ztratíte. Jo, ano. Nebo sebe ztratíte. Nebo... Tady to mám přesně, takže jak by vypadala situace, ve které ztratíš sebe sama? Nebo co by se muselo stát, aby ztratila sama sebe? Může být jako v nějakém pozitivním sjednocujícím duchu, ale když tam je pro mě Elinka, třeba ztratím jako kontakt s realitou vlastně, nebo že už nebudu schopná jako, že jako nějaký přijímač vlastně, že bych neměla pocit, že funguje vlastně, a to už jako by se mi jako tak rozpadlo asi všechno, ale v nějakém pozitivním duchu jako. To nemusí být pozitivní vůbec. To, to blbý se ptá, když jsem ještě taky na to nezodpověděl, ale jenom dokážeš si představit nějakou jako situaci, kdy by se ti to mohlo stát? No je to teď jako docela, to je takový čerstvý, vlastně dost konkrétní zážitek, ale jakože mě to zcela očividně, že třeba jako prostě Putin teďka fakt lže a jakoby se dá, jako realita nějaká je jediná, ale že by to úplně celý přibalí a vlastně bych musela jako zkoumat tohle, nebo jako to fakt, že bych to musela se potýkat s tím, že někdo jako si dovolí takhle lhát prostě a takhle jako manipulovat a to asi bych asi potřeboval nějaký jako vědomí, že sdílíme a že se to jako nikdo nedovolí tak moc vlastně jako tak brutálním způsobem prostě lhát. Už je takový pevný bod toho tý důvěry, že to spolu myslíme dobře třeba. No, tak to je asi, to se týká nějakého bezpečí vlastně, nebo jsou takový ty sny, ve kterých vás plní policajti a ne prostě nějaký zločinci, ale pak už za kým teda jít, když už jako policajti jsou ti zlí vlastně. Za kým je zločince. Jo. No, to asi jako
asi bych dokázala myslet něco dalšího o tohle, takové jako v poslední době, takže mě to jako hrozně zmátlo vlastně. A do jaké míry prostě to, co jako konzumuju a čtu, prostě to se si jako naklikala dřív nějaký lidi někde, že se mi zdá, že jakoby od nich čtu, chci číst nějaký názor a i vidění světa, ale prostě mohla se mi naklikat jinak a bez toho by se mi ke mně zase to jiný obraz, tak já nevím. Jako, tak je to nějaká krize, jako já věděte pro mě, že se to asi rozpadlo. No. To mě přijde jako hrozně zajímavý, jak o tom mluvíš, že třeba já, když jsem vlastně tu otázku vymýšleli, tak mě vlastně vůbec nenapadl tenhle směr jako ztráty sebe sama, že jsem se jako snažila teď přichází to, když se teda na to snažím odpovědět. A že mě jako napadaly a teď jako spíš jako když teda jde takhle do sebe, tak spíš mě napadají takové situace jako typu, že mě někdo, takový ty úplně jako seriálový vlastně, že mě někdo třeba jako fakt ublíží jako z mých blízkých, že třeba někdo, komu fakt hodně věřím, mě to je podobné, ne? No vlastně asi jo, že mi někdo řekne, no ale to je prostě ne, jako a říkáš úplně jiné věci, nebo někdo blízký, kdo s tím trávím jako hodně času, tak by mi řekl, že ne, no, se mnou ten čas třeba trávit nebude, nebo něco, co si tak představuju. Nebo třeba kdyby jsme jako, myslím si, že bych hodně ztratila jako nějakýho sebe, kdyby jsme, třeba kdybych se odstěhovala, to si myslím, že teď mám takovou docela fixaci na to místo. A nevím, jestli by to bylo, jako mohlo by to být i trošku v pozitivním slova smyslu, že si myslím, že jako je to dobrý změnit, že to není úplně jako strašidelný, ale že vlastně tu ztrátu jako se tak představuju, že jako hodně přijde s takovým nálezem toho bezprostředního života, no. Jako, ale a třeba to bydlení je teď hodně pro takový téma asi. Nebo kdybych nemohla jezdit vlakem. Ale to už jako hodně vymýšlím takový věci. Jo, a že jsou to taky atributy, které tě jako definujou vlastně, ne? No, co, asi jo. Co má Anička ráda prostě, jo, od který se nebýt. A že nějak v tom neumím být hloubš, že mám nějak, jakoby, že většinou se nepotýkám se ztrátou sebe, nebo že zrovna si myslím, že řeším většinou jiný problémy, že jako problémy s egem moc jako nemám. Až na to, že někdy mám pocit, že je třeba příliš velký, nebo tak, ale tvoje. Když by si to myslel jiný. Mě o tebe, ale. No, ale že prostě nějaký jako vědomí sebe mám pocit, že mám jako vždycky, no. Takže je pro mě těžký jít jako do hloubky a představit si to jinak, než že ztratím takový jako no, ty seriálové věci. Jako bydlení, nebo přátelé, nebo kluka, nebo tak. Nevím, jestli rodina se na to počítá. Jo. Ještě napadlo. To je taková mechanická věc, ale třeba moje mamce jako několikrát za sebou operovali mozek a tam jako je hodně vrchký do něčeho tecnout a třeba může být jako nějaká ztráta paměti, tak jsem si říkala, ale co když přijde a bude úplně někdo jiný, co když prostě to
bude vypadat jako moje máma, ale ona si nic z toho nebude pamatovat prostě. A, jako, a jestli teda to, co seš ty tvoří z velké části třeba pamět, nebo to tváří ta zkušenost. Jakoby, a to nejsou jakoby věci, které mám třeba jako načtený, no to mělo tak jako zažitý jako v tom nějakém kouru, že jsem se o ně tak bála spíš, jako, než bych to nějak teoretizovala dál, že to je samozřejmě na to někdo jako odpověď má, ale jako, že ztráta těch vzpomínek na to, jakoby, a to, co si myslím, jako, že jsem, to jsem asi nad tím dneska přemýšlela, že jestli jako nutný prostě se furt zatěžovat tím, že si pamatuju, co jsem udělala, a když jsem udělala něco dobře, něco špatně, a pak jakoby tady tu svoji osobnost furt jako skládat z toho, z těch všech činů a myšlenek, že to jako není jedno, jako jestli se třeba ráno probudím a zase znova prostě a může být typu, jestli to jako, jestli to stejně asi nikdo jiný nepamatuje než já, takže jestli to se tato taky nemůžu vykašlat prostě. Taková jako i vina prostě se občas tak, takový věci prostě. Ty říkáš fakt hustý věci teda pro mě. Tam taky chybí ten svědek, ne, toho našeho života, jako. Který bys to pamatoval a... Tam to asi souvisí, či, pardon, ještě jdeme. Jo, ne, já jsem se jenom, já vždycky nedokončuji větu, když se pak zamyslím. No, pro mě to asi souvisí s nějakou transgresí, že vlastně někoho pustím velmi blízko, tak je to také, že vím, že úplně ztrácám sebe, že vtedy je to ten rozklad, že ta pevnost, alebo nevím čo, jde do kytek, čo může být příjemné, ale nebezpečné. A to môže byť aj presne ten exces na nejakej party, kedy zažívaš to kolektívne telo, jak tam pulzuje. A na druhý deň tie dojazdy, kedy sa znovu to telo dáva dokopy. A vtedy, že totálne si spochybňujem v tej morálnej kocovine všetko, že čo, kde som, čo som. A že, no, že obidve tie fázy toho prekročenia na strany limitov. Že je to aj príjemný exces, to, že si niekoho pustíš príliš blízko a zároveň takéto zrovnávanie sa s tým, taký ten dojazd. No, tak sú pre mňa dve stránky toho, kde sa rozkladám aj ja. To mňa vlastne hrozne asociovalo, úplne, to byl môj hrozný stres, akože, akoby taková nadej, ale stres, že sa jako zamiluju. To bylo úplně hrozný. A naštěstí se to nestalo, jako, takže dobrý, ale šlo to, nebo šlo to prostě jinak, jako, nešlo to právě, ale že to bylo, to, jo, úplně přesně, to si úplně hrozně nazvala nějak, jako, co jsem, no, že úplně přesně, že se jako hrozně, že si to tak vybuduješ, jako, nebo že nějak, a že pak někdo ale přijde a úplně tě jako pohltí a ty úplně už nejseš ty, protože prostě už seš, jakoby, a sama cítíš, že to ztrácaš, tu kontrolu, že to jdeš. Jo, že už úplně, no, všichni to tak, Jo, to jsem se fakt hodně bála, no. A teďka zrovna jako to neřeším, protože zrovna nemám proč, no, nebo tak v pohodě, ale. No, já to mám často ve skupinách, nebo obvykle, když se potká víc lidí, tak já to mám opravdu takový, jakože, že v ten okamžik je to jako pro mě tíž uchopitelný, jako vlastně z jaký pozice jako mluvím a pro koho mluvím a odkud mluvím a proč to říkám No, že tam jako často takový pocit takovýho jako rozplývání se možná. Že to tady to kolektivní tělo a děje se mi to jako dost, jako třeba teď tomu taky nějakým způsobem. Že
že nemusím ísť k tomuto party asi. Ty to tady i píšeš? No, já to tam píšu, no. Tady Matyáš píše, kdo jsem já, se tu vůbec píše, jako bych byl neurčitá černá intuice, než celá osoba. Za oponou naplněn druhými. Jako by moje osoba trochu nebyla. No, to je prostě zajímavý. Takový jako zvláštní pocit, když tady teďka to do mě nějak tady jako přesahuješ, zrovna ty tři. Je to takový jako... to, že to jako z toho se mi blbě jako vystupuje. A zároveň, když to tak jako odstoupím z toho jako zážitku, tak mi přijde třeba strašně zajímavé, když jsem jako na terapeutickém výcviku rogerianským, který je takový jako, že se hodně jako je takový otevřený, že tam nemá žádný jako dogmata moc, ale je tam takový jako dogma toho, že ten člověk má to svoje já a že se jakoby ten proces té terapie jakoby by měl být k tomu jako k tomu jeho jako bytostnému já, který je nějaký jako který se umí jako trošku oprostit od těch druhých, třeba jako jestli je Ivana teďka spokojená, nebo co by ode mě Ivana chtěla, nebo sorry, já používám příklad. A zároveň vlastně přijde strašně zajímavý ten směr v tom jako je tam vždycky jako si říkám jako že to je jako na 5 let ten výcvik a vždycky si říkám jako že tady to dogma toho, že tam nějaký to já je strašně jako silný, ne? Že jako že tam no. Byť to vypadá strašně otevřeně. A tam se verí v to, prepáč, že je nějaké teda naozaj esenciální já, k kterému se máš dopracovat, alebo že to je nějaká dynamická kategorie, která asi bude asi dynamická. Ale je tam taková jako představa, že jsou nějaký různý jakoby vrstvy tvýho já a nějaký budou jakoby víc tvoje a nějaký víc ne. Jo, že prostě můžu mít tady nějaký teďka jako, tady můžu být teďka za nějakého jako umělce a můžu tady být za nějakého, jako mít nějaký jakoby role, ale zatím jako může být prostě nějaký jako moje prostě prožívání jako a možná to tam jako to, možná to tam jsem nemůžu takový podezřívat, ať nemluvím o rogerianské terapii, ale... No, tak... To asi řekl. A to, co si hovorila, tak presne mě napadal taký stav, že keď inštalujeme výstavu, a neznášam tú produkciu výkonu, že ja som úplne rozložená a unavená. A presne ja vtedy úplne nemám, že už si hoci čo riešiť. A viem, že, no, že mne ostáva presne taký ten drive na komunikáciu, na tie veci, čo by som primárne mala riešiť. Tak už je to len taká, že bože, už nechce nejako, že to ide. Ale potom, že do tohto stavu sa dostávame často pri mojich činnostiach, lenže teraz mám taký bytostný. Hej, že na tej štruktúrálnej úrovni, že to že keby taký autopilot ide a ide už príliš dlho a už akoby je to celé také tak príliš jednoduché. Pro mňa teda akože mám právě dost často spíš jako pocity úlevy, když si to jako dovolím. Právě jakoby se úplně uvolnit a podvolit se třeba, nebo jakože nechat si něčím tak unést. Že jako určitě, myslím si, že to jsou hrozně moc takových jako rovin, ale že... A to je asi něčím... Jako v čem zrovna konkrétně, no, že... Jako, že úplně hrozně nějak racionálně chápu to, co je přesně, že jako to nebezpečí, a tak, ale že když jdu jako sama k sobě dovnitř, tak to vnímám jako většinou fakt hodně úlevně, když se mi podaří jakoby nesnažit se třeba vystoupit ze situace, ale jenom v ní prostě tak být a přijímat to a nějak s ní jít někam a nesnažit se jako za každou cenu jakoby si to tak jako dělat, že mě to někdy, že, a někdy mám i pocit, že bychom to možná měli dělat víc,
než míň. Ale moc nevím, jako neumím to zatím jako říct, že proč, ale že mám někdy pocit, že a to je možná ten důvod, proč jako řešíme tady tu jednotu, nebo to my, proč mě to tak jako asi zajímá, že někdy mám pocit, že by to právě mělo být víc, ale pak zase přesně jakoby slyším tyhle věci a zase říkám, no to je nějak jinak všechno prostě, asi ne, nebo nevím, no a... To že sú podľa mňa ešte dve kvalitatívne iné pozície, že ty to, čo popisuješ, tak že už si dosilná na to, aby si si priznala, že si momentálne slabá. A to, o čo napríklad som hovorila, ja sú také tie situácie, kedy sa musíš tváriť, že si silná a ešte máš tú energiu a ešte to nejako ťaháš, ale pritom vnútorne už proste nevládzeš. A že možno to my môže byť vtedy ako presne tá záchranná sieť, ktorá ti akože dá to podúbe, kedy môžeš dovoliť povedať, že ja už fakt akože nemôžem a proste je to takto. Jo. To je ten moment uvoľnenia proste, ale nie takého toho krču, kedy to musíš akože držať a predstierať, že ide to, a keď už... To je fakt. Já to tady někdy prožívám tak na takový úrovni jako pění, že třeba mám nějakou představu nebo někde věci měly být a pak je jako často hodně těžké je naplnit, ale když prostě to jako stáhnu a prostě jako by spíš si třeba jako by to tak rozsekám jako nevím, teďka těchhle 10 minut docela dobrý, tyhle hodinu dobrý, tenhle den docela dobrý, no, takže vlastně, že to tak jako stáhnu to očekávání a vlastně není to jako očekávání na měsíc, není to očekávání, co mám dělat, nevím, ale prostě jo, teď jsem to, že to tak jako by seknu dřív, než tam stihne být a vlastně spíš jako se nechám překvapit, že tam jako mnohem víc věcí jako se objeví vlastně, než když jako když je tam to očekávání, tak je to jasný, buď to bude to, co jsem jako čekám, anebo to něco, co nečekám a už je to jako má takový potenciál, že to bude horší, nebo blbý, takový škatulce, ale když už si tam jako zkusím nedat jako skoro nic, prostě jenom jako by si ušetřit a stáhnout to očekávání jako k sobě a jenom prostě hele tady, teď to prostě nějak zvládnu a fakt je asi důležitý i to nějak, jakože ani nevím jak, prostě, ale pravděpodobně ta hodina prostě uběhne na hodinu. Tak je to až takový jako přežívací někdy režim, ale vlastně i během toho přežívacího se mi podaří občas načerpat, jestli to jako tak stáhnu vlastně k sobě a z tolik toho po sobě nechtít a často z toho jsou jako mnohem zajímavější věci, že jako by to tak někdy zvládnu i vědomě přepnout, abych si jako ušetřila energii na a nedávala ho do těch očekávání, ale jenom do toho jako nechávat se prostě překvapit třeba. No. Je to teda taková říká se tomu té metodě imaginace. Je to takový příběh, asi, to tak který jsme si jako napsali, a že je to o tom představování si. A tak já ho budu tak číst a vy si prosím, že to tak představovat ty věci, co budu říkat. Něco jako pohádka. A budu se snažit, abych nezněla nějak hypnoticky nebo něco takového. Nebo jako... Kdybyže pomocí to kratší, mě bude vás to někam rušit? Kdybyže v nějakém momentě... Pokud tam kráčem si s tým pohľadu neušila stavit. Taky můžete mít zavřený oči u toho, ale nemusíte. Je to takový jako příjemný poses nebo postoj. A taky je dobrý u toho mít třeba ruku na břiše. A pokud máte ruku na břiše, tak najít nějakou jako pozici, které je to jako příjemný, mít tu ruku na tom břiše a nějak mít ty prsty na tom břiše, tak aby to nebylo trápící nebo tlačící. A ta ruka teda na tom břiše leží. A jestli je vám to příjemný, tak i tam můžete tak jako
pohladit, nebo pohnít, nebo zahýbat prstama, nebo se jako postupně se v tom tak uvolnit a cítit, jak třeba se ta ruka zvedá, když se nadechujete a jako sedá, když vydechujete. A asi by to taky nemělo být úplně tlačící, takže se to úplně celé tak uvolňuje. A možná někde pod tou dlaní je třeba nějaké konkrétní místo, které je cítit trochu víc než zbytek, toho břicha. Možná je to někde hluboko, možná je to dokonce někde mezi orgány, protože v tom břiše je spousta orgánů, který asi nějak pracují teď, možná to nějak cítíš, jak to tenký střevo je tam tak zamotaný a to tlustý střevo je možná plný a možná prázdný. A možná trochu cítíš i žaludek, který je nad tím. A další orgány, nějaký močový měchýř a možná i trošku játra, které jsou trošku stranou, ale třeba tam ta ruka sahá. A možná někde mezi všemi těmihle orgánama je taková nějaká skulinka nebo takové místo, který je tam trochu víc cítit. Nebo je to trošku takový prázdný místo, který o sobě nechává slyšet. A možná se tohle malé místo tak probouzí k životu. A s každou chvílí je o kousek větší a zase o kousek větší, než bylo před chvilkou. A zvětší se vždycky, když se nadechneš a když se vydechneš. Jakoby tvoje břicho nabíralo s každým okamžikem vodu a vzduch z prostoru, co je kolem tebe. Jakoby se to tvoje břicho potápělo dovnitř a vylízalo ven z toho prostředí. Jakoby to tvoje břicho pohlcovalo ten prázdný prostor se uvnitř něj a ten prázdný prostor se zevnitř snažilo dostat ven. A ta skulinka, ten prázdný prostor, je plnější a plnější všech těch věcí. A ta tvoje ruka na tom břiše trochu řeje a možná těžkne. A ty cítíš ten prostor, co je tam uvnitř, mezi těma všema orgánama. A možná se pořád zvětšuje. A v tom otvoru, v tom prostoru se možná usadilo malé semínko. Možná je to nějaký plod. A možná je v tom plodu spousta naděje a spousta jednoty. A možná ten plod má fakt hodně lidí, co jsou kolem sebe. Si teď zkus představit ten pocit v tom břiše, že tam něco je. Protože jestli tam je ten plod, to znamená, že jsi těhotná, že jsi těhotný celým světem. Že to znamená, že tady všichni, co jsme, tak jsme těhotní.
tam přišel v tom malém prostoru. Všude tam cítíme, jak ženy v Kyjevě rodí v metru. Cítíme, jak ženy v Nebrasce rodí ve vodní lázni. Cítíme, že na Islandu nemusí řešit ceny energií. Cítíme, že Netflix uvádí dokumentární sérii o Warholovi. Cítíme, jak jsme s tím vším těhotní, jak v tom prostoru to semínko narůstá. Cítíme, jak jsme těhotní s druhým, jak jsme těhotní s druhou. Cítíš, že jsi těhotná třeba s Donaldem Trumpem, třeba jsi těhotný se všemi ženami, co právě teď rodí. Cítíš Petra Fialu ve svém břiše. Jsi těhotná sama se sebou, jsi těhotná s Anetou Langerovou, jsi těhotná s Marianem Kotlebou, jsi těhotná s Jiřinou Bohdalovou, jsi těhotná se svojí mámou, jsi těhotný se svým nejlepším kámošem. Cítíš všechny tyhle lidi ve svém břiše a cítíš ještě další lidi ve svém břiše. A to břicho je těžší a těžší. S každým nádechem se ti všichni převalují v tom břiše a občas tě kopnou. Všimni si, jaké to je cítit všechno tohle dění. V tom břiše. Všimni si, jaký je to pocit být těhotný. Všimni si, jaký je to pocit být těhotná s těmi všemi a s tím vším. A taky přemýšlej, jestli se ti to líbí nebo ne. Můžeš s tím chvíli pobít? Minutku. Až už toho pocitu bude dost, tak už se můžeš pak vrátit sem dovnitř a otevřít oči. A nastartovat jazyk. A porodit. Napsali dneska společně s Matyášem a rozhodli jsme se, že to přečtu já. Protože kdyby to četl Matyáš, tak je to fakt perverzní. Fakt? Proč? Protože by nás už všechny poplňovalo, všechny tady čtyři nějaký čpát. Co mám na to? Oh. Na textu. Právě spochybňuje takovou tu klasi.
klasickou heteronormativní představu o poměně. Jo, asi jo. Až obrátíme list. Že si nějak pozdílete pocity, nebo něco, co člověka u toho napadalo a klidně jakoby znegovat i tu metodu, jakože je to vlastně fuk, anebo taky nemusíme, já můžeme obrátit list a dostat se do třetího dílu. Asi je to jakoby takový jako vákuum teď volný. U mě také to terapeutické metody a jazyk vůbec nefungoval, to je mám limit, že prostě mě tam stále jdu nějaké ironické metakomentáře v hlavě. Prostě se mi to tam objevuje a no, na mě to nefunguje. Až bylo mi v tom příjemně, no, prostě už jsem to asi povedala. Tak by dva zamračili, ja akože nechcela som to tak zhodiť, iba to hovorím fakt, že viem, že to je môj limit skôr než limit tej metódy. Ne, to vôbec. Ja sa taky vôbec nemračím na tebe. Som jenom přemýšlel, že asi nejaký nemám žádný komentář. No, jako je, mě to třeba když jsem to četla, tak mi často přijde, že to zní hrozně jako příjemně. Ale taky jsem si říkala, jestli to, no, jako jak moc to může být funkční, když se to dělá jen tak. Jak moc se dá si něco představit. Já to jako beru, že to jako je možnost, že to je taková jako rozšiřování možností a taky jsem s tím experimentovala vždycky, když jsem poslouchala nějakou takovou imaginaci meditaci, tak jsem tam měla jako nejdřívné smysopadne, protože kam mě jako to dovede, já vůbec nevím, kam to míří, co když prostě kam to bude něco zárodného, takže tam jako vždycky nějakou ostražitost mám. A ještě se, jako chtěla jsem ještě nějak experimentovat, že by pak to bylo jako záludný, že se nakonec představuješ něco, co bys vlastně vůbec ze začátku nechtěl, což třeba jako nějaký momenty, s kým všim jsem těhutná, co všechno je na mě, co všechno tak už nějakou to, nějaký ten prvek toho má, no, ale zase jako takhle úplně funkčně cítím, že se jako mnohem víc dá třeba naladit na hlas a vypnout ten obsah, takže je to jako vlastně v pohodě, že se z toho i nevědomky dá spoustu věcí trvat a nebrat si to tolik. Takže to bylo jako vlastně příjemné. Mě to třeba udělalo takový zvláštní pocit v břiše. Jako jak teďka, jak jsem to jakoby četla a tak jsem se snažila artikulovat, takže mě to třeba hodně jako udělalo nějaký divný fyzický pocit. Prostě to je zvláštní. No, já mě tak poškvrkala v něm prikom, že jste těhotná něčí z Bohdalova, ale vlastně no. No. Jako my jsme v tom textu měli s Ivanou Rumanovou taky napsaný, ale to jsem se nakonec rozhodla neříct. Sakra. To je tato holka. Jo. Byla jsem na místě Bohdaly, dopracovala jsem se tam. Jo, jo, to je meď. Ako je to s humorom v terapeutických metodách? Všetko je to vždy strašne tak, akože dobre, tam, vy ste tam tiež mali tie prvky presne, že s Donaldom Trumpom a Kotlobom a tak, že ale že mám pocit, že je to strašne vždy tak navážno. Všetky takéto meditatívne, imaginatívne, že prečo tak je, či sa humor s tým vylučuje? Je to super, ale to vlastne som prvýkrát zažila, že
no, akože, väčšinou áno, že buď si to nejak ironizuje, že sú to také debily, ktoré vlastne ťa vyvedú skôr z nejakej koncentrácie, ale teraz to bolo vyslovené, že som mal pocit, že to je myslené vtipne. A nikdy som sa s tým ešte nestretla. A ma to tak ako vlastne milo prekvapilo. Neviem, či to tak bolo vyslovené. Myslím si, že to nějak jako určitě, nebo já jsem byla hodně v šok, jako mně se to hodně líbilo si představit, že třeba, je teda víc vyděsil ten Petr Fiala, než třeba Donát Trump, jako mnou přišel, ale to mě vlastně, to je hrozně dobrá otázka, jakože, že je fakt, že v terapii, ne, že to jakoby moc nepracuje. Vůbec nám pocit, že to je terapeutická technika? Nebo... No, ale ja som to tak už akože odzumovala teraz od toho nášho cvičenia, ale takže obecne na to napadlo, že vlastne prečo je humor taký vytesnený z terapie, alebo presne nejaká ironia, alebo sarkazmus, alebo niečo, že prečo je to, alebo to je, ja nemám skúsenosť, ja som nikdy nebola na terapii, takže to je moja stereotypná predstava. Ale že takéto tie meditatívne techniky, vždy je to presne také akože také cirkevne, skoro dogmaticko, pokojne, akože je tam nejaký stereotyp, čo očakávaš od nejakých meditatívnych techník a že či, sa, či je nejak, treba nejaká terapeutická metóda, ktorá s tým humorom cieľne pracuje? Či vieš o niečo, ale neviem, to akože tak hádžem do plena. A že prečo by sa vlastne humor mal s tým vyučovať? Já právě o tom moc jako nevím, takže jako mě to přijde vlastně stejně zajímavý, jako jak vám, že mi nikdy nenapadlo se na to podívat. Tak já vůbec nemám žádnou taky zkušenost s terapií, nebo tak, jenom mám takový jako divný fetiš od začátku, že mě to jako hrozně zajímá zkoumat takovýhle. Ty, že jestli se prostě s nějakým jako obrazem, tak se to jako ironizuje, ale že jako nějaký terapeutický potenciál má fakt hodně různých situací, že to vůbec nemusí být tady ten obraz v klidu, teď ti jako nejvíc povídám, jako dostanu se do nějakých hlubokých, temných traumat, ale naopak to prostě může být i takový, že se jenom zůstaneš jako v těle a třeba ti někdo pustí písničku a zrovna seš jako s těma aktuálníma pocitama, co máš a vlastně to ani nějak jako s tím já třeba nepracuješ, ale by to jakoby vlastně terapeuticky nějakým, taky jsem to jako zažila takhle, že to může být jako veselý, že to může být jako nějaký potěuchlý prostě, že se člověk zasměje nad sebou a to je taky jako úleva vlastně, ne, nebo nad sebou, nebo nad čímkoliv. Takže ano, já jsem třeba jako si vždycky, když jsem jako nad tím přemýšlela nad tou metodou, jako, nějaký imaginace, tak se si vždycky říká, co kdybych tam říká úplný blbosti prostě. A vlastně jsem říká, jo, proč ne, jakože vlastně to bylo, už tomu jako docela pomohlo vlastně nějaká směřovaná energie a myšlenka prostě něčemu, co by mě bavilo, vlastně přišlo jako v pohodě. Ale nevím, jestli by to někomu jinému třeba pomohlo. Že mám s tými akože takými opatrnými prístupmi problém v tom, že samozrejme rozumiem, že to je to, že vlastne každý má iné potreby, blablabla, a čo sa mňa týka, takže mám pocit, že na ten človek má zadebila, alebo sa veľmi slabú na to, aby som zvládla nejakú metalevel, alebo čeliť tomu, alebo nejakú proste sa s tým konfrontovať, že niekto ťa tak vodí opatrne za ručičku, kdež taký tam je akože ten humor alebo niečo také, tak je to, že už ti priznáva nejako proste implicitne tak, takú tú schopnosť sa s tým vysporiadať, alebo že, že stále ťa berie ako partnera, nie ako klienta, alebo niekoho, kto je nejako nižšie v tej situácii. A samozrejme, že sú situácie, kedy potrebuješ, sa opúšťaš a že iba akože ten pocit, že je tam niekto bezpodmienečne, ale že z hľadiska tej terapie by mi prišlo, že bože, je mi možno zle, ale nie som zase úplný debil. Mm-hmm.
Jo, ten, nevím, jak je to v terapii. Teďka to, tady ta pohádka nebo imaginace tak vyzněla takovým jako víc třeba než jsem čekal takovým sklidňujícím dojmem teda asi. Teraz ale si nehovorila vůbec o tomto, to už fakt jsem odzumovala, že se bavím všeobecně, ona by si to nezobrali. Ne, to je úplně v pohodě, to je na mě to přijde. Jakože je to, já nad tím často přemýšlím tak, že prostě jak to říct, aby to tak neznělo, že jakože mě to přijde hrozně, no vždycky nad tím přemýšlím, že, a že to je fakt, no, že jak se vypořádat s tím, že si zvolíš nějaký formát, ale chceš to třeba říct si jinak, nebo tak něco, že vlastně, no když se třeba zvolíš ten jako formát nějakýho, že někomu něco říkáš, ať si jako něco představuje, tak jak to neříkat jako pohádku před spaním, nebo jak to, jako jak to jinak říct, aby to bylo v pohodě, jako jak třeba moderovat nějakou situaci tak, aby to bylo jako v pohodě. Tak já nevím, jako třeba podobně, jako třeba něco, třeba i u techna, když to má nějaký, jako kdyby tam bylo nějaký obrazy, tak si podobně jako zameditovat v uvozovkách, protože to jsou jako bizáry občas, ale i nad tím bizárem se můžu jako skoncentrovat a a vlastně si říkám, jo, tak tohle taky funguje jako podobně, prostě to má jenom jako jinak to z toho jako hejbenout. Že to taky jako hledám jako různý způsoby a že je to jako v pohodě, vlastně, že to nemusí být tichý, musí to být úplný randál vlastně. Jako to chodím občas. To je pěkná zvuková kompozice. Chceš ještě řešit to třetí? Já nevím, jestli nejsme nějaký tuhý. Právě no. Jestli nemám jít na party. Jo? Jakože to tak, a mně to přijde takový jako hodně násilný vykročení z toho rámce, ale když vykročíme pomalu, tak klidně můžeme jít na pár.